Marku, tři venkovní zápasy v řadě a dvakrát za tři body. Zvládli jste konečně vyrády tady v Hradci. Jaký to byl zápas z pohledu obránce a z pohledu tvého? Tak samozřejmě jednoduchý zápas to nebyl. Oni mají strašnou sílu v ofenzivě, ale snažili jsme se hrát od obrany a samozřejmě se skvělým Bertezem vzadu a jsme to nezvládli. Co bylo klíčové? Bylo klíčové ustát v první třetině ten tlak soupeře? Tak ten tlak na začátku těch prvních 10 minut, tam měli opravdu velký tlak a nějaký přesilovky a jak říkám, skvělý Bartes nás podržel a pak když dáme první gól, když dáme nějaký ten gól a takhle to bude klapat, tak to vždycky nějak bojuje. Ten první gól přišel a byl tvůj, jak vypadal, jak se to sehrálo všechno? Tak tam jsme měli půj za bránu a obránce to dal na mantinel, tento prodíl nějak do středního pásma, já jsem viděl, že tam je vepředu volno. Tak jsem měl vlastně místo útočníka dopředu před branou na brášku a pak se to nějak odrazilo do rohu a tam kormen mi to dal před branou, jsem tam zůstal a golman se nestačil a přemístil. Dal vám ten první gól takový ten klid, že i po tom zápase ze Spartou jste si řekli, že ano, že to může být vítězný zápas? Tak náš ten první gól vždycky uklidní, my když dostaneme většinou první gól, tak většinou ten zápas prohrajeme, nebo myslím, že zhodně zápasů jsme prohráli, když jsme dostali prvního gola a samozřejmě je důležité, že jsme dali na Spartě prvního gola a dneska taky. A když nás takhle samozřejmě drží golman, tak jak říkám, vždycky to nějak bojujeme.